empty house. So hold my hand, I'll walk with you, my dear. The stars creak as you sleep, it's keeping me awake. It's the house telling you to close your eyes. And some days I can't even trust myself. It's killing me to see you this way. 'Cause though the truth may vary, this ship will carry our bodies safe to shore. Well, tell her that I miss our little talks. Soon it will be over and buried with our past. We used to play outside when we were young and full of life and full of love. Some days I don't know if I am wrong or right. Your mind is playing tricks on you, my dear. 'Cause though the truth may vary, this ship will carry our bodies safe to shore. Don't listen to a word I say. The screams all sound the same. Though the truth may vary, this ship will carry our bodies safe to shore. You're gone, gone, gone away. I watched you disappear. All that's left is a ghost of you. Now we're torn, torn, torn apart. There's nothing we can do. Just let me go, we'll meet again soon. Now wait, wait, wait for me. Please hang around. I'll see you when I fall asleep. Takže čau ahoj, čau ahoj. Takže jdeme si to tady rozložit. Musíme tady takto vyšplhat a povolit tady, nebo hnout tady s těmadle pojistkama. A tatík nám to pěkně rozloží, jak můžeš. První nám jde teda tamhle ta strana. Tamhle ta, druhá jde tahle, jak vidíte. Takže co tady máme? Máme tady nějaký kombinátor roudnický, hnedka vám řeknu, co je to zač. Máme tady typ PB6021 dle štítku. Takže je to roudnický kombinátor. Máme tady prvé radličky, který nám vlastně rejou zemi a rozvorávají nám tu voranici. Jsou to normální péra. Potom tady máme vlastně smyk, který má v sobě, je to takový spíš jako domácí smyk dělaný. A má v sobě potom ještě, jak můžete vidět, hroty a smykuje. A pak tu máme brány, originál, tak tady byly takový, já nevím, jak se těm válcům říká, takový prostě listový válce. Já vám sem hodím fotku. A máme tady pak ještě teda brány, tady máme roudy, koukám, že musíme vykopat. No, takže máme tady záběr 8 metrů. Je to jako celkem dobrý záběr. Můžete vidět, že na první přejetí to nevypadá vůbec špatně. Ještě to budeme muset vzít jednou. Máme tady roudy, ale na druhý přejetí už to bude lepší. No, kombinátor tak se vlastně rozkládá, to už jste mohli vidět, jak se to dělá.
Máme tady vlastně teda, jak jsem říkal, přidělaný půlokruh, který to vlastně zvedáme. A máme ho tady napojený přes vlastně tu prostřední páku na zvedání žlice nebo na zaklápení žlice a máme tady přidělaný tyhle ty dva kohouty, které se musí právě takhle otevřít a vrací se to tady, je to přes vracečku a padá to samováhou dolů. My se na to bez dalšího kecání vrhneme. Já si vás tady nasadím na svoji makovici. Nalezeme sem a vyjedeme. Takže já se podívám, jak vy to vidíte. Čau ahoj, čau ahoj. Je to dobré, je to dobré. Takže tady touhletou prostřední páčkou, tak si to můžete vidět, zvedáme a případně spouštíme dolů. Ovládání nakladače nám zůstává a tady touhletou prostřední pákou tak si to vlastně skládáme, jak můžete vidět. Skládat to teď nebudeme a rovnou pojedeme. Takže dáme si pomalu dvojku, koukám, že to budeme muset odzdušňovat. Jaj. To nikdo neviděl tohle. Takže jedem. Děláme to rovnou do oranice, jak můžete vidět. Takže to vypadá velmi pěkně. No. Musíme si furt hlídat, jestli to máme dole nebo ne. A nebo ne, jestli je to dole nebo ne, ale jak to máme hluboko. Protože když to budeme mít moc vysoko, tak nám to nebude v podstatě nic dělat. A když to bude zase moc hluboko, tak to neutáhneme. Takže teď jsem to dal trochu dolů, musíme taky koukat, jestli nám škodovka nehulí. Určitě hodně nám to tady hrabe, hlavně když se točíme proti kopci. Beru to první po brázdách, abych si vlastně neotvíral. A následně to potom vezmeme šikmo, aby jsme zasypali ty brázdy. Můžete vidět, nevím, jestli je to jako na té kameře dost vidět, ale jak to nemůžeme utáhnout. Absolutně. Jsou tady prostě hroby od toho pluhu, jak nedovazuje. Teď už to říkám dobře. Ve videu sorby, jak jsem říkal, že nám to nezaklápí, což bylo blbě. Takže budeme to prostě muset tady nějak vyjezdit. Do zatáčky si to musíme trošku přizvednout. Za chvíli uvidíte, že se tady zahjabem. Ale koukám, že ani moc nehrabím, tak je to dobrý, tady už je taková rovinka. Takže teď to vezmeme tady, já si musím posunout sedačku dopředu, kde to je. Tak, lepší mnohem. Takže něco to dělá. Dneska se nám udělalo pěkně, máme pátek 6. března tuším. A udělal se nám hezky. Včera jsme to tady dovorali kompletně, protože jsme potřebovali dodělat souvratě, takový dodělávky, to jsme dělali neseným pluhem za Rovicvára. Takže to jsme dodělali, ono taky předtím trochu zapršelo, že to bylo mokrý a teď nám to teda uschlo. Ještě by to jako malinko chtělo, aby to uschlo, ale řekli jsme si, že do toho vlítneme, ať to nepřeschne. Opět tady máme kontrolu z ministerstva, takže zdravíme, posíláme klíčenku takzvaně, jak se říká.
Tady jsem to teda moc nevychytal. Se tady klepem, ty vole, do zatáčky. Toč to. Musíme hlavně koukat, jestli se nám škodovka nevaří, protože je teplo, veliké teplo. Asi nějakých 16 stupňů, možná 15, nevím. Zapadá nám sluníčko za vysokou horu. Zase jeden v prdeli, sláva Pánu Bohu. Jak bylo v tankovém praporu. Já budu lítat s dronem, vy to uvidíte záběry z dronu jako první. Ale já budu lítat až za chvíli, abych to měl při západu, aby to bylo takový romantický, takový pěkný. Jo. A už nějak hrabe? Už to hrabe? Nehrabe to? Nehrabe. Je dobře. To dělá nějaký bordel něco, nevím co to je. V brzké době taky budeme sejt, příští týden asi někdy. Nevím, ale už to hrabe. Už to začíná hrabat. A ještě dobrý, ještě nemusíme dávat do závěrky. Ale už bychom to jako měli točit, dokud to přizvedneme. Tak, teď už zase můžeme dát dolů, ono to trvá dlouho, než se to jako spustí dolů. Tak to jde tou samováhou a není to hnaný. Není tam dvojčinná písnice. Nebo ona tam možná je, ale je to prostě jenom jeden, není to jeden okruh hydraulický. No jinak Škodochu drtíme na plný plyn. Adrenalin, oblaka kouře v dálce mizí. Asi to ani dneska neuděláme, protože máme nějaké 5 hodin máme, takže nevím, nemáme jako moc světla na Škodovce, jenom vepředu tím žourátka a tady vzadu tuhle lampu, chtělo by to nějaké LED osvětlení, ledové. Ale je to nějaký divný ten traktor, přijde mi, jak když je to buď přibržděný, ale jak jsme zapli u závěrky, tak to začalo nějak chroustat, takže tam bude asi něco blbě. Budeme muset dolejt volej, jak to tak vypadá. Se musím trochu jako soustředit furt, takže omlouvám se, že tolik jako nemluvím. Poněvadž se musíme soustředit, aby jsme to nedojebali, to by bylo blbé. Velmi blbé. To bychom nechtěli. No. Takže pole tady máme nějakých, co jsem říkal i v minulém videu, 3,2 hektarů asi. Tuším. Tak nějak. Chudák tatík, ten tam čeká venku, až já se tady vykecám do videa. To je strašný. Takže tak. Teplota je dobrá. Tlak vole je taky. Do pědele. Pak to má odsejpat, ty vole, když tady jedu půlkou kombinátoru v udělaným. To je ta krakta. Já ten volant. Hajzlirin. A teď si odfoukla, nevím, jestli to bylo slyšet. Zadejkaná Škodovka. Ono jako s tím kombinátorem to je sranda jezdit, hlavně na přepravě, ono je to vysoký strašně. A jednou, když jsme s tím jeli na Starokolínskou brázdu, tak jsme odjížděli pod trolejema na přejezdu vlakovým. A jako to byla pědel,
Takovejhle kus od trolejí to bylo, my jsme zrovna přijížděl vlak. Takže jsme tam vymýšleli, jak to přijedeme, zkoušeli jsme to rozkládat. Divadlo, tam stáli auta, čuměli na nás všichni, to byla pědel. Ajajajajaj. Jajajaj. Tak to nemůžeme utáhnout ti. No, takže tak to tam dopadlo, nakonec jsme to teda dali dolů. Máme jsme tam radličkama vyrvali koleje. Ale jako dobrý, dopadlo to dobře. Nepřeskočil oblouk. Protože kdyby přeskočil, tak to bychom tady asi už nebyli. Musíme to tady přijet na tu jedničku. Abych to mohl zvednout a zkusit to na tu dvojku teda, no. To nepůjde. Nevím, co se děje. To nějaké dojebany. Fuj, zasmrdila spojka teda slušně. Já se podívám, tady takhle se vykloním, já tam nevidím. Nevadí, si nám neteče střih. To je normálně zazdušněný. Normálně je to zazdušený. Takže asi budeme ozdušňovat, to vidíme. Sam dojdu podívat, co se tam děje. Protože blbost, aby nám jako docházela nafta. Je zastavíme. Přidáme otáčky, aby se to chladilo. A jdeme se tam podívat, co se tam děje. Jo, šáhnem se na brzdy, by bylo dobrý. Studený. Ty vole, no, tak tady to pěkně přibržďuje. Teplý jak svině. No, samozřejmě, tady to teče. Tam to tříje. No, zkusíme to zabrzdit. A pak to odbrzdíme. A uvidíme, jestli se to spraví. Tady je to nějaké dojebané. Ivany. Prdeli. No, takže já si tady vemu sadu nářadí. No jasný, vole, tady zase teče voda, vole, hnusná. Mám si tady tu super kabelku. Tak, já nevím, co to je. 17. Bych to nepovolil taky. Tady je to utažený, no. Asi tahle horní. Já na to sedu. Ještě to tady dojebu a bude to na mě. Děláme to s tatíkem. Ale tady ta brzda teda, ta mi nedělá radost, že je tak teplá. To je jako teplý jak topení. Pěkně to přibržďuje. Koukneme se, co to tady dělá. Jak to vypadá. Vypadá to... Nevypadá to věruzle. No ovšem tady tenhle ten burdel teda. Prdele. A já s tím nehnu. Tady ta brána je totiž jiná. Tamhle ta teda je jiná a oni se do sebe zahákávají. Milé rádi. A nejde to z toho pak vůbec dostat. No. Ještě si hneme s touhle. Jo, teď mi to spadlo na nohu. Tak, dobrý. No tady to je to samý. Musíme vyprostit. Oni jsou těžký jak svině, to jsou těžký brány. To není prdele.
No tadyhle je to úplně úplný. Že za chvíli to bude to samý. Jo? To je taková vada. Menšá. No. Takže jedeme dál. To tady dáme zpátky, pak to ještě pořešíme. Jo. A uvidíme, jak řekl slepý a šlápl do hovna. No a už to jede. Páne. Trochu si odpočala. Chytila druhý dech. Abych ho taky třeba chytit. A je to dobré. Tady máme kamínek. Pěkný. Bych chcel sebrat. To vám teda povím. S tím musíme něco provést. Kamíčok. Zjistím, že to je hrouda. Bude vymalováno. A není to hrouda. Je to pěkná skála. Co mi budeme mít závaží. Tak se to nespadne, dobře. A pak na to zapomenu, složím to, jo. A bude dokonáno. Bepajáda. Jak vidíte, tak jako předchozí majitelé, tak už taky měli nějaký problémy s tím, protože tady je to vyvařovaný, tady taky, že se to asi pěkně lámalo. Jo. Takže my jedeme dál. No, já se vám asi ozvu, až budeme, no zase spojka nevystavuje, super. Problém jeden za druhým. Takže já se vám asi ozvu, až budeme mít první jízdu hotovou a budeme jezdit cikcak, takže zatím čus. No, takže pro dnešek už jsme dojezdili. Máme tady nějaký problém, Škodovka si řekla, že už dneska jezdit nebude. A vypadá to, nevím jestli je to jistý, ale asi tady máme nějaký problém s diferenciálem. Začalo v něm extrémně chroustat. A Škodovka se začala se dusit, na jedničku začala chcípat, jako kdyby byla zazušněná. Takže uvidíme. Teď tady skládáme pluk, teď se tady houpe jak Tarzan na větvi. A takže my teď vyrážíme směr domov a ještě musíme teda opravit, musíme povolit trochu brzdu, aby nám to vlastně přestalo přibržďovat a budeme muset nějak pořešit ten zadní diferenciál, no, takže zatím čau ahoj. Čau ahoj, takže já se vám tady hlásím, jsem tady opět na poli, jak můžete už vidět, tak tady máme dojspára, protože Škodovka tak nám klekla, napůl naší vinou, napůl ne. Došla nám nafta, já jsem to šel potom změřit, ale změřil jsem to blbě. Teď jsem si myslel, že je tam ještě půl nádrže, tak jsem si řekl, no dobrý, budeme jezdit. No samozřejmě Škodovka nám začala chcípat, naštěstí jsme dojeli domů. Jak jste mohli už ve videu vidět, tak tadyhle jsme se šprajcli na takovým, tadyhle na kraji pole. A Škodovka tak tam byla vlastně tím kolem ve vzduchu a hrabala, a když jsme zapli u závěrku, tak jako nic se nedělo. Takže jsme usoudili, že zadní diferenciál bude v háji. Tak jsme vyměnili volej, no vytekli tam akorát takový pěkný stříbrný volej se šponama. A hodím vám sem fotku, mohli jste to vidět i u mě na Instagramu. Tak byla tam taková nadílka takových kusů, jakýsi mosazy nebo bronzu, nevím co to bylo. Takže Škodovka teď stojí, musíme tam nalejt volej, a aby jsme tady mohli dodělat tuhle voranici, ono
My tady máme Deutschfahrer, máme tady takový záložní domádost starý smyk. Takže tím tady teď rozbíjíme hroudy, aby nám nepřeschly. Když si ji vememe do ruky, flákneme s ní o to, tak jako se to ještě rozpadá, takže je to dobrý. Není to přeschlý, ale už to začíná být kritický. Tamhle nahoře u lesa, tak tam je to ještě mokrý, to uvidíte, já vám tam zajedu a smyk tak se nám hnedka zaplní, takže tam ještě nemůžeme. No smyk máme teda vyrobený, je to vlastně kolejnice, normálně jak po ní jezdí vlaky. Tady vám to ukážu, ono to bude vidět trochu. Takže tady máme vlastně tu kolejnici, tady potom vlastně jezdí vlak. Tady je ten spodek a smyk tak má tadyhle voka, tahá se to normálně lanem. Tady je voko, za který je to přichycený, ale je i z druhé strany. Takže vy si můžete vybrat, jestli ty hroudy budete mačkat a hnát je pod tu část. Tady je vlastně budete drtit, anebo jestli je budete řezat touhletou hranou. A potom se na smyk dají ještě přidělat tady sloupky betonový, to je zátěž, aby to líp pracovalo. Jo, jsou tady přidělaný řetízkem normálně, takže to šlape docela v pohodě. No máme to tady přidělaný normálně v závěsu a člověk si to musí štelovat, aby ten smyk měl správný úhel, jinak vám bude nabírat strašně moc jako hlíny a neutáhnete to. My tady máme normálně v čubě, takže je to vysoko. Původně jsme to měli v tomhle, ale to bylo moc, nabíralo nám to moc hlíny, takže jsme to zapřeli za tohleto oko. No, jinak smyk, když táhnete na pole, tak ho nemůžete táhnout jako takhle, takže máme tady pravítko. Řetízkem se to vlastně přiváže tady za tohleto oko a zvedne se to hydraulikou a táhne se to normálně na dílku takhle. Takže je to dobrý. No já už to nebudu dál okecávat. Já si vás osadím na palici a vyrazíme. Teď jsem si tady šprajcnul kaníčkou. Takže je to mnohem lepší brát tím kombinátorem, protože ten to pěkně srovná na tu voranici, ale zůstanou tam po něm hroudy. Když si dáme trojku a rozjedeme to, musíme jezdit vlastně přes tu voranici, nějak jako šikmo. Když jezdíme kolmo, tak se nám to jako nějak extra nezasype a ten smyk bude za chvíli plnej. Takže jezdíme tady přes ty hroudy. Když se podíváte, tady máme hroudy, podíváme se, co ten smyk dělá. Pěkně to urovná, hroudy rozmačká, zamačká je do země. Takže je to dobrý. A když nám ten pluh nedohazuje, tak vlastně ty hroby, který dělá, tady to můžete vidět, tak on krásně zasype. Jo, já vám to teď ukážu. Takhle si nadjedem. Nesmíme to moc točit, aby jsme nedrhli kolem o lano. Takže musíme tam koukat. Tady to stočíme. Vyjedeme tady, budeme tady trošku skákat, ale to k tomu patří. A uvidíte, jak to ten smyk pěkně zasype, jo. Že to skoro ani nebude poznat, že to tam bylo. Teď vidíte, hlína je mokrá, takže ten smyk si vlastně toho nabere strašně moc. Za chvíli to neutáhneme, takže to musíme vysypat. Proto se to musí dělat, když ta hlína je akorát suchá, musí se to fakt jako vychytat. Takže už vidíte, že se nám to začalo pěkně vysejpat, máme to tady i suší. No, je to prostě takový ježdění halabala. Samozřejmě musí se u toho trošku přemýšlet, ale nějak jako extra, jo. Takže, no teď jsme málem chytli za kolo, takže bacha na to. Jezdím na trojku, docela jako velký otáčky, nevím, jestli to uvidíte, ale 2000 a víc. Takže přejedeme tady přes ty hroudy. No, takže do Škodovky my teď musíme samozřejmě neděle, takže nic sežerem, potřebujeme výpojní volej do diferenciálu zadního a nějak to s tím odjezdit. A
budeme asi muset buď to rozdělat, anebo se na celou novou zadní nápravu. Takže kdybyste někdo věděl o nějaký nápravě na Škodovku, na Liasku, tak mi můžete napsat na Instagram, dávám odkaz do popisu videa. Takže my to tady teď vytáhneme nahoru. Traktor už nemůže, máme to plný a on to jak vytáhne. No, takže tady vidíte, co to dělá, když je to mokrý. Tady je ta hlína nějaká docela písčitá. Nikdy to tady tak jako nebejvalo, ale tenhle rok najednou jo, tady na tom kopci. Takže jako to je dobrý. No jednou nám to přeschlo, kdo určitě to znáte. Když přeschnou roudy, tak to nerozbijete ničím. A v podstatě jsme se nějak do takového jako do takových hrud. Zaseli jsme to, ale jako vyrostlo to, že jsme to zase někdy v květnu, což je úplná blbost, ale řekli jsme si, že to zkusíme, uvidíme, co to udělá. Dopadlo to blbě, nebudu o tom radši ani mluvit. No, takže tak, ale rok potom jsme zaseli ozim, takže už to bylo dobrý. Byli pěkný výnos, nějakých 60 metráků z hektaru. No jak nám došla ta nafta, tak jsme to, my jsme rozebrali skleníčku, byl tam bordel, vyčistili jsme to. Samozřejmě to bylo hodně zazdušněný, takže jsme museli do nádrže pumpičkou načerpat nějaký vzduch a natlačit to do těch trubiček, do těch hadíček. Takže to jsme udělali, na nádrži jsme vyměnili těsnění na víku, aby nám to neutíkalo, a na tom hrdle tak je taková trubička, tam jsme si připojili hadíčku s ventilkem a pumpičkou jsme to normálně nafoukli tu nádrž a krásně se nám to tam dostalo. Tak jsme to odzdušnili a Škodovka normálně nastartovala, takže dobrý. No, takže teď už nám jenom zbývá dolejt olej do diferenciálu zadního a ještě povolit ruční brzdu, protože nám levý kolo přibržďuje. Jako ono to maká docela pěkně, jo. Tahali jsme to i za 30. Sice se muselo jezdit krokem a nemohli tam být ty sloupky, protože s tím by nehla. Ono kolikrát i ten Deutzfahr s tím má co dělat, když je tam hodně hlíny. Mám zapnutý předek. No tady už to vypadá celkem pěkně, teď by se to mělo jezdit tady. Srazit tyhle ty hrany. To je takový blbý. Když je to mokrý, tak to vypadá fakt pěkně potom, jo, ale ten smyk se hodně plní. Jak můžete vidět. Bylo to i horší, měl jsem tam takovouhle hromadu. Takže ono, když se potom zastaví a cukne se s tím, tak ono to vypadá ven z toho, vysype se to. Takže dobrý. No takže zjistili jsme, že Škodovka žere víc a víc na nějaký ten kus, tady to bylo tak půl hektaru, takže na nějaký ty 2,9, 3 hektary, tak nám to sežralo 90 litrů. Vychází nám ta spotřeba zhruba 40 litrů až 50 na hektar. Takže jako docela hodně, je to drahý. A plus ještě, když do toho dáte ten 8metrový kombinátor, jezdíte na dvojku na plný plyn, to jezdíte i při vodbě, ale je to hrůza. Žere to jak prase. Samozřejmě kýrovec to by bylo ještě horší. Tady to do vorby se žere 25 až 30 na hektar, takže to je dobrý. Jo, i na tohle to bude žrát málo. Už jsou to prostě novější motory. No já jsem si nevzal pití, takže za chvíli přijdu o hlas, můžu se tady maximálně takhle napít z hasičáku, ale
To by nebylo moc dobrý. To by mi příliš neprospělo. Taber! To dáš! No! To je ono! Takže do Isfán opět kde zaplacení, takzvaně, teď se Štofy zasměje, byl nám anděl strážnej dlužnej. Takže tak. On ten traktor zvládá úplně všechno. Ukrav po nápravu zabořených v bahně. Je jak nic. Všechno zvládne, všechno vyjede, všude se vymotá. Takže taková silnější 30, jakoby. Abych vám mohl ukázat, co to dělá v té oranici, jo. Ať to vidíte podrobněji. Takže tam zajedem. Tady máme velkou roudu. Uvidíme, co to s ní udělá. Furt tam je. Se tam chvíli omílá, už je menší. A takhle se to tam postupně omílá a pak se to zmáčkne pod to a rozdrtí. Si budeme trošku zaskákat. Jo. Tady jsou slušný jámy. Jo, takže takhle ono to pracuje v té oranici. Není to jako nic převratného. Samozřejmě, když se to pak veme víckrát, tak to bude lepší, ale necháme to na ten kombinátor. Tento na jedno přijetí celkem jako zasype a na to druhé přijetí by ty hrudky taky zvlád, ale prodraží se to. O tom žádná. No já už jsem docela vyřvanej, takže já se s vámi pro tentokrát rozloučím a zatím uvidíme. Čau, čau, čau. I wrote her off for the 10th time.
fára, ale jdeme opět smykovat, ale s tou změnou, že Škodovka už je víceméně OK, tady už ji můžete vidět, tetík už nám tady narušuje voranici, to mám rychle kvality. Už nám to tady narušuje voranici a my to tady po něm, nevypadá to tak strašně už jo, ani, ale aby jsme trochu ušetřili za naftu, tak ty hroudy půjdeme rozbíjet tady panem Deutschem Fahrem. Já nemám rukavice, to jsem nadšenej. Takže vezmeme si tady smykojízdní smyk a budeme to trochu rozbít. Uvidíme, možná se taky prohodíme s taťkou, takže já chci ještě určitě něco natočit ze Škodovky, protože jsem to natočil hodně málo. Takže tady to video bude takový zajímavý. Tady se nám nějak sypou špony, koukám. Tady z kolíku, ten to těžce nedává. No, zajímavé. Velice zajímavé. Takže, která je která? Tady máme teda tu musíme to dát takhle ze spod, aby se nám to nevyvlíklo. Tady máme tuhletu. Dobrý, nebudeme muset couvat, máme to akorát. Takže tady je to všechno dobrý, akorát to pravítko si trochu přizvedneme. Hydraulice. Škodovka už to tady brousí. My můžeme vyjet. Cuk. A jedem. Jdeme si tady nakonec brázy. Teda brázy pole. To víceméně i brázy se dá říct. Protože dneska máme velký teplo a ty hroudy tak by mohly hodně rychle přesknout, což my nechceme velmi. No takže, abych vám něco pověděl k té Škodovce, takže jsme teda dolili volej do diferenciálu a vyměnili jsme ho. A teď teda zkoušíme, co to bude dělat, víceméně to nějak jezdí, takže asi dobrý. Takže asi dobrý. No a doufám, že mě slyšíte. Takže jsme to teď vyměnili, ještě jsme povolili tu ruční brzdu, aby to nepřibržďovalo, vypadá to, že už je to dobrý, takže dobrý. Dělá nám to velmi pěknou práci, velmi pěknou. Co tady budeme míjet? Škodovka ve své plné kráse. Máme to už teda pěkně plný. Musíme to tady vysypat. Tohle je takový rigol. Tady do něj zajedem. Tady nám zaplej předek, to je blbě. To je vole. Je to ještě mokrý, no. Takže se to takhle nabaluje. A plní. Takže já budu muset jezdit šikmo. Se mi to vysejpalo. Takže já tady budu nějak jezdit a pak
Pak se vám ještě když tak asi ozvu ze Škodovky. Takže ahoj a čau. Jsem tady zase, Škodovka už nám jezdí v rámci možností. Takže máme i v kombinátoru, jak vidíte, nacházíme se na druhém poli. Ano. Máme tady pole, který je oraný dřív, takže máme přemrzlý hroudy, takže je to o něco lepší. Nejsou tady takový hroudy. No, bereme to teď na poprvé. Takže tady takhle jezdíme na rychlou dvojku. Diferenciál nám teda už nějak jako maká, ale furt to jako místama přibržďuje. No to bylo teda asi tím, že se to blbě odbrzdilo. Nesmíme to brát moc do zatáčky, jenom tak trošičku. Už to je celkem práší, takže to je takový blbě. Musíme tady vlítnout podníku, no jasný, už jim to tam beru, tu voranici. Tak aspoň ušetřej trochu. Tady máme rozvor. Můžete vidět tady jakou hromadu, že ji pěkně vemem. Na tu rychlou dvojku to úplně jinak odsejpá. Ale jako ta spotřeba, to je extrém. Teď jsem tam dolil za 3 kanistry, jenom za takovej kousek, co jsme včera dělali. Hrůza, děs. Koukám, že tamhle ten smyk máme nějaký zaplněný, že to dáme trošku dolů. Ale jako za mě to tady maká docela pěkně. No. Takže tady to dnešní video to bude takové dlouhé. Kolem 50 minut asi. Hold, lépe to nešlo. Přemýšlel jsem, že to rozdělím na 2 části, ale to by bylo blbý. A já se pokusím to ještě nějak teda sestříhat líp, vystříhat nějaký pasáže. Takže uvidíme, jaké to bude. No, jinak už jsme vyřešili spojku. Co s tím bylo? Opět taková absurdita naprostá. Já vám to za chvilku ukážu. Co se s tím stalo. Jen co tady najedeme do řady, teda no, do řady, do voranice. No, já se vás takto sejmu své makovice, nevidím se, už se vidím, jak vypadám nádherně, takže stala se nám věc taková, a to tak, že tady můžete vidět tuto trubku, tak ta trubka byla vlastně klesnutá dolů a bránila spojice v tom, aby šla dolů, takže jako ta spojka nešla došlápnout a nešlo pořádně řadit, takže to se nám opět povedlo, to bylo úplně mua. Takže to se to stalo za to, nevěděli jsme, co s tím je, proč to nejde, pozušovali jsme všechno, najednou jsme na to přišli, byla tam takováto trubice od topení a bylo po problému. Už tam jde pěkně řadit místama, tam jsou zuby, koukám, že já tady opět
přesahuju jako svině. Pak to má odsejpat. Takže tak. Spojku jsme teda jako nějak dořešili. A je to. Nějak to maká. Takže my to tady nějak dojezdíme. No tohle je malý pole, to jsou nějaký 2,2 hektarů. Takže to není nic strašného. 8metrový kombinátor je to hned. Takže tak, já si vás dám zpátky na hlavu. Tady jsem si najel úplně na hovno. Se tady budu lámat. Málo ke kraji. A je dobrý, nějak to vyšlo. Nějako nám to vyšlo, jej. Drobná vynechávka malinká. No, takže nějak to tady dojezdíme a budeme brzo sejt. Ale je to takový prazvláštní, protože nemáme vlastní sečku a budeme si ji půjčovat a sečka potřebuje 1000 otáček na náhonu, takže se asi budeme muset vypůjčit nějaký ten traktor. Asi nějakou 70 uvidíme, anebo řekneme někomu jinému, aby nám to zasel. Ještě uvidíme, jak to bude. Jak to vypadá. Můžeme to pustit trošku ten smyk do hloubky. A já zase tady jedu jak kokot. Takže já vám sem hodím ještě nějaký videa z dronu a zatím se mějte a u dalšího videa zase ahoj, čau, ahoj. A možná bude merch. Church I passed along the way. Well, I got down on my knees and I pretend to pray. You know the preacher like the cold. He knows I'm gonna stay.